Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a je tu se mnou Jan 55. Udělám mu... Ok, žádná budete právě, že do dílu našeho samotný fašovky. Vlastně z nějakého aktuální vychází. Ach jo, omlouvám se za to, Sejtín se špatně dovažovat dostatečně vám tu hru Age of World 2. Tak dáme Jo, ale můžeme jen chvilku, jo? To je jednoduchý tady v tomto tom. Mám jen málo místa, jo? Tady. Můžeš 1 minutu už jen, jo? Tak si toto teda dáme, tady zrychlíme teď. Rychle! A tady dáme nějaké jednotky, takové. A pak můžete dělat tohleto a... 1 minutu. A zkusíme ten dům rozbít, tady pak můžete... Ach, já jsem 1 minutu dát. Protože mám málo to místa. Tak už jim rozbijeme ten dům a budeme to už. Já už je hnedka rozbiju a... Co já? Hej, já jim to tady A 1 minuta, 50 vteřin. Už jim to dobíjí, jo. Já už jim to dobíjí. Tak to vyhráme, no. Takže stačí to nebo ještě ne, protože já už mám málo místa. Takže to by bylo pro dnešního video vše, furt jsem u nich a je tu ten terorista. Takže čau.